Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 21. Svědek bolesti. Nor Hans Kapellen, dříve advokát, nyní obchodník, mluví za všechny vyslýchané na gestapu. Mluví anglicky, volně, naléhavě, měkce. Všechno je v jeho výpovědi. Od vyškubávání vlasů, kopání, přikládání dřevěných svěráků. Svědek mluví mírně. Řekne-li, byl jsem tak unaven, oni jakoby zešíleli, vrhali se na mě jako zvířata. Zní to, jakoby se divil a nežaloval. Jednou večer zase přišli. Muselo být asi 10 hodin, protože světla v celé byla již dlouho zhasnuta. Poručili mi, abych vstál. Pokusil jsem se, ale znovu jsem upadl, protože jsem byl ochrnut. Kopali do mne, ale já jim řekl, nebylo by lepší, kdybyste mě zabili, vždyť já se nemohu hýbat. Vytáhli mě z cely a přivezli zase na Victoria Terrace. Tentokrát vedl vyšetřování SS Mann Stér. Nemohl jsem stát. Hodili mě tedy nahého na podlahu. Stér a několik jeho pomocníků začalo po mně skákat a kopat mě. Najednou mě zvedli, dotáhli ke stolu, Stér seděl za ním. Vzal mou levou ruku, takhle. Pod nechty mi napíchal pendlíky a vyvracel je směrem nahoru. Bolelo to zle. Všechny věci kroužily kolem. Viděl jsem je dvakrát, třikrát. Bolest byla tak silná, že jsem škubl rukou dozadu. Neměl jsem to dělat, protože to vyvolalo jejich úplnou zuřivost. Omdlel jsem. Zhroutil jsem se, nevím na jak dlouho, ale nabyl jsem zase vědomí. Cítil jsem zápach skvařeného masa. Jeden z gestapáků mě pálil jakousi lampičkou na chodidlech. Ani mě to tolik nebolelo, protože jsem byl tak sláb, že jsem o nic nedbal. Byl jsem tak ochrnut, že můj jazyk se nemohl pohybovat, takže jsem nemohl mluvit, jen trochu sténat. A stále jsem plakal. Byl jsem odnesen znovu do vězení. Čas míjel. Pokoušel jsem se trochu jíst. Vyplnil jsem všechno, znovu se bral. Kousek po kousku jsem se zotavoval. Byl jsem stále ochrnut na jednu stranu a nemohl jsem se zvednout. Pro nic za ně. Tázali se ho na věci, o nichž nic nevěděl. Na lidi, které neznal. Když se na soudě na to ptali, řekl, co jsem dělal? Jako většina Norů jsme se považovali ve válečném stavu s Německem v té či oné formě a přirozeně většina z nás byla cítěním proti ním. A taky si vzpomínám, že když se mě ptalo gestapo, co myslím o Kislingovi, odpověděl jsem, co vy byste dělali, kdyby německý důstojník, dokonce major, vám v době války a po vyhlášení mobilizace řekl, zapomeňte na mobilizační vyhlášku. Takový muž přece nemůže mít úctu. Z Norska nastoupil svědek bolestnou cestu koncentračními tábory v kategorii Nacht und Nebel. Obhájce gestapa se ptá, zda svědek ví, co bylo zakázáno a přísně trestáno mluvení o tom, co se v tábořech dálo. Svědek, tak to bylo zlé v táborech pro Nacht und Nebel, že i mučení se často zdálo být lepší než pozvolné odumírání. Takže vlastně jediná věc, o ní jsme mluvili, bylo, kdy se tato válka skončí a jak pomoci kamarádům a dostaneme-li večer nějaké jídlo nebo ne. Obhájce gestapa, děkuji. Ach, menč, šrek lichváres. Pal Rosa je francouzský válečný zajatec. Zajat v červnu 1940. Pětkrát se pokusil utéci.
O vájce Keitlův jej chce trochu obměkčit. Říká mu, že může být ujištěn, že on, o vájce Keitlův, by blahopřál každému válečnému zajatci, který se pokusil vykonat útěkem ze zajetí svou vlasteneckou a vojenskou povinnost. Ale samozřejmě věděli jste přece, jaké jsou rozkazy pro příklad takového útěku? Řekli nám, že po nás budou střílet. Myslíte, že takové oznámení bylo v souhlasu se ženevskou konvencí? Jistě, že bylo, ale rád bych řekl dvě věci. Za prvé, všichni váleční zajatci, kteří utíkali, věděli, že riskují svůj život. Každý z nás, když jsme takový pokus připravovali a prováděli, věděl, že se vydává v nebezpečí, že bude zastřelen, ale mohli jsme být zastřeleni, když jsme přelézali nebo podlézali osnaté dráty a něco jiného je však, když leželi v záloze a vraždili vás, když jste nic nemohl dělat, když jste byli odkázáni na milost a nemilost, byli beze zbraní a poručík Robert ležel v tunelu, velmi nízkém tunelu, ležel na břiše, plazil se, nemohl prchnout. Tam, kde on byl zastřelen, nebylo mezinárodní právo. Není mi docela jasný případ poručíka Thompsona. Anglický důstojník Thompson unikl z pevnosti, byl chycen na letišti, přiveden byl zpět do pevnosti, byl dán do téže cely jako poručík Ledů a Ledů viděl, jak jej zastřelili z revolveru, ze zadu do krku. Ledů mi řekl jména vrahů. Jmenovali se Hopfeld a Leipzig. Víte, že si válečný zajatec může stěžovat? Jistě, že vím. Znám ženevskou konvenci. A víte, že jste si mohl stěžovat prostřednictvím velitele? Užil jste tohoto práva? Zkoušel jsem to, ale bez výsledku. Řeknu vám, co se mi přihodilo, když jsem utíkal ze Strasskommanda v Lindbergu. Když nás chytili, byli jsme mláceni plné 3 hodiny. Druhý den ráno nás viděl velitel nadporučík, jehož jméno neznám. Přišel ze Stalagu 10C. Viděl, že jsme raněni, pokrytí ranami, zejméně na hlavách. A shledal, že to je báječné. A ještě toho večera jsme šli do práce. A pak jsme dostali návštěvu. Byl to major. Velmi distingovaný pán, který také shledal, že jsme byli po právu potrestáni, protože jsme se pokusili utéci. Tak, jak vidíte, pane doktore, nešly moje stížnosti moc daleko. Do tábora Rava Ruská přišli Francouzi v polovině dubna 1942 po skupině 400 sovětských zajatců, kteří tu zbyli ze 6000 mužů zemřelých na tyfus. Nechci mluvit o lidských troskách, které jsme nalezli v Ravě Ruské. Ani o tom, že jsme v ruské nemocnici nenalezli jediný prostředek, s nímž by se dalo něco proti tyfu dělat. Našli jsme tam jen několik tabletek aspirínu. Chci mluvit o nedělním odpoledni, v němž jsem viděl věci, jež se mi dosud zdají být halucinací. Přišli do tábora Rusové, šli v řadách po 5, drželi se jeden druhého pod rameny, protože žádný z nich nebyl sám schopen, aby se udržel ve stoje. Vypadali jako pochodující kostry. Je to jediný výraz, jehož mohu užít. Viděli jsme později fotografie z koncentračních táborů a mrtvé lidi v nich. Tito nešťastní Rusové vypadali už v roce 1941 tak, jako lidé na těch pozdějších fotografiích. Kůže na jejich obličeji nebyla žlutá, byla zelená. Téměř všichni šilhali, neměli ani sílu, aby utrželi oči na patřičném místě. Němci je hnali, vrhali se na ně, mlátili je biči, mlátili je pažbami pušek. Bylo nedělní odpoledne. Francouzští zajatci měli povolenou vycházku. Po táboře samozřejmě. Jakmile viděli pochodující Rusy, začali Francouzi vzlikat a naříkat. Němci je pažbami zahnali do baráku.
Z 10 000 zbylo 2 500. 3/4 podlehli tyfové epidemii. Byli házeni do společného hrodu bez ohledu na to, byli lidi šmrtví anebo ne. Dohled nad táborem prováděla Wehrmacht. Ve všech táborech, v nich jsem byl, všechny naše stráže byly čistě vojenské stráže. Oblast Lindberg, Rava Ruská, proměnili Němci v ohromné ghetto. Shromažďovali tam Židy z celé Evropy. Po 5 měsíců, každý den s přestávkou asi 7 týdnů v srpnu a září 1942, mílo náš tábor ve vzdálenosti 150 metrů 1, 2, někdy i 3 vlaky nákladních vagonů, přeplněných muži, ženami a dětmi. Viděli jsme, jak si, že vlaky jsou vykládány v Belzaku, asi 17 kilometrů od našeho tábora. A věděli jsme, že tam jsou prováděny hromadné popravy. Jakým způsobem, jsme neměli tušení. Jedné červencové noci v roce 1942 jsme slyšeli kulometnou palbu celou noc. A následujícího jitra jsme viděli skupiny německých vojáků s nasazenými bodly prohledávat obilná pole. Hledali ukryté lidi. Kamarádi, kteří toho dne šli z tábora na práci, vyprávěli, že viděli mrtvá těla všude. Ve městě, v příkopech, ve stodolách, v domech. Později jeden ze strážných nám docela vesele prozradil, že tu noc bylo pobyto 2000 Židů pod zámykou, že v okolí byli zabiti 2 SS. V roce 1943, v prvním týdnu června, byl ve Lvově pogrom, který stál život 30 000 Židů. Vykládá mě v roce 1942 jeden německý voják, šofér německého lékaře, že jednou šel jeden z jejich vojáků s židovskou dívkou. Několik hodin později byl byl tento voják nalezen mrtev. Svolali celý prapor a vyrukovali jsme. Polovina praporu obklíčila ghetto, druhá polovina, 2 roty, jedné z nich jsem byl i já příslušníkem, vtrhli dovnitř, vyházeli z domu nábytek a lidi. Ten voják dokončil své líčené slovy. Ach, menš, šreklich, war es. Přeložím. Ach, člověče, bylo to ošklivé. Říkal jsem mu, jak vůbec můžete takové věci udělat? Odpověděl. Befel ist Befel. Rozkaz je rozkaz. Buchenwaldský blok číslo 46. Doktor Alfred Balachovský, Rus, naturalizovaný Francouz, šéf Pasteurovy laboratoře v Paříži, je vyslýchán o lékařských pokusech na vězních v koncentračním táboře v Buchenwaldu. Pracoval v bloku číslo 50 na výrobě sér pro německou armádu. Sekretariát pro jeho blok a blok pro pokusy, který měl číslo 46, byl společný. Svědek viděl všechny spisy, uchránili je pro americkou armádu. Činnost bloku byla řízena ze zhora, z Berlína. Blok byl zřízen v roce 1941. Odpovědnost za něj mělo hlavní velitelství zbraní SS. Inspektorem byl Obgruppenführer Mugrovský. Kromě SS měl při zřízení i provozu účast doktor Handloser z Vojenské akademie v Berlíně. Nejčastěji prováděné pokusy se týkaly břišního tyfu, později ran způsobených fosforech, sexuálních hormonů, exantémy a vitaminózní. Pokusy měly vědecký cíl, ale neměli vůbec žádný užitečný výsledek. Lidé tu sloužili na nejvýš jako kontrola účinnosti léků, jedů a podobně. 600 lidí nejméně bylo zavražděno jen proto, že byli naočkováni tyfem a byli drženi jako nositelé určité tyfové kultury. 150 mužů zemřelo v důsledku zkoušek protitifových injekcí. Zkoušely se na nich injekce německé, vyrobené v bloku číslo 50,
sérum polské, italské, dánské. Blok byl neprodyšně oddělen od ostatního tábora. Obklopen ostnatým drátem, všechna okna byla zavřena a zasloněna barvy. Němec Dietrich Wivrhel, který byl již 20 let ve vězeních a táborech, byl kápem tohoto bloku. Když byly pokusy dokončeny, muži, na jejich těle byly prováděné, byly povražděni. Pro pokusy s ranami od fosforu byly užíváni zejména ruští vězňové. Byli uměle popáleni a pak zkoušeny léčebné prostředky. Na těchto pokusech byla zúčastněná IG Farben, která do bloku vyslala svého odborníka, profesora doktora Lauschlegera. Pokusy ty byly přímou vraždou. O osvobození tábora svědek praví. Vězňové tábora tušili, že se blíží osvobození. Očekávali je v dubnu. Byl naprostý pořádek a vzorná disciplína. Uschovali s velikými překážkami a v naprosté tajnosti zbraně, bedeny ručních granátů a asi 250 pušek. Když se 11. dubna kolem 3. hodiny odpoledne začali objevovat Američané pod táborem, političtí vězňové, pevně organizovaní, chopili se zbraní, postřelili všechny, kdo škladli odpor, SS byli většinou poraněni. Snažili se uprchnout, ale většinou se vlekli s baťohy nacpanými kořistí, nakradeným majetkem vězňů. Kaltenbrunnerův obhájce. Nekázalo vám svědomí, soucit pro ubohé oběti pokusů s fosforovými popáleninami? Svědek. Můj soucit byl velmi veliký, ale v táboře nebylo možnosti projevit tento soucit. Jen dvě možnosti byly. Vykonat dané rozkazy nebo zmizet. To chtěl obhájce slyšet a na přímou otázku mu svědek potvrzuje, že kdo by byl neplnil dané rozkazy, byl by zabit. Dodává, že o experimentech věděl ze zápisů a fotografií. Obhájce, dobře, ale já myslím, že není rozdílu pro svědomí, jestliže vidíte utrpení svýma vlastníma očima, nebo jestli se jinou cestou dozvíte, že jsou v témže táboře lidé vražděni takovým způsobem. Dám vám jinou otázku. Předseda, odpověděl vám svědek na otázku, již jste položil a omezte se jen na otázky. Obhájce, to nebyla otázka. Pane svědku, dám vám jinou otázku. Svědek, odpověděl bych na vaši poznámku. Obhájce, nezajímám se o vaši odpověď. Svědek, ale já ji chci dát. Předseda, tak odpovězte na otázku, prosím. Svědek, taková utrpení byla v táboře všude. Nebylo to jen v pokusném bloku. Totéž utrpení bylo v karanténním bloku. Totéž v nemocnicích. Procházeli jim všichni muži, kteří umírali po stovkách. Utrpení vládlo celým táborem. Na otázku, zda návštěvníci tábora, zejména příslušníci Luftwaffe a ošetřovatelky Červeného kříže, věděli o pokusech, odpovídá svědek, že chodívali si prohlížet výrobnu séra, že neví, co viděli předtím nebo potom. Jen všeobecně vím, že navštěvovali celý tábor. Věděli však bezpečně, jaký je původ séra a že jsou užíváni vězňové pro pokusy s ním, protože viděli grafy a tabulky naznačující postup výroby. Ale nemuseli bezpečně vědět, zda jsou užíváni lidé tyfem nemocní. Upřímně řečeno nemyslím, že by tito návštěvníci věděli o všech ukrutnostech, které jsou páchány v bloku číslo 46, ale bylo zhola nemožné, aby návštěvníci tábora neviděli hrozné podmínky, v nichž je drženo celé obyvatelstvo tábora. Obezřetný soudce. Prokurátor Dubois, rozpálen výsledky svědectví, zejména svědkyně Marie-Claude Vaillant-Courtier, kuje železo, dokud si myslí, že je žhavé. Dva dny výslechu svědků ušetří obžalobě čtení mnohých dokumentů, protože se zdá, praví Dubois, že soud vzal za prokázáno,
že ve všech táborech byly zločiny popsané soudu svědky opakovány naprosto stejně a že svědci prokázali, že tu bylo rozhodnutí vyšší ve vládě samé a že tu byla systematická vůle k vyhlazování a k vytvoření teroru v celé Evropě, čímž celá Evropa trpěla. Předseda soudu. Monsieur Dubois, chápete ovšem, že soud je uspokojen důkazy, které až do této chvíle slyšel, ale ovšem očekává, že uslyší důkazy nebo může případně slyšet důkazy od obžalovaných. To přirozeně odloží vytvoření úsudku soudu až do doby, kdy uslyší důkazy obžalovaných. Jak jsem vám řekl, budete mít pak podle článku 24e charty soudu možnost podat protidůkazy v odpověď obhajobě. Nechci říct nic jiného, než že soud si dosud neutvořil svůj názor. Posečká, dokud nebude slyšet obhajobu. Prokurátor právnicky couvaje. Rozumím vám, pane předsedo, ale myslím, že svědectví uplynulých dvou dnů tvoří jeden z podstatných prvků naší obžaloby a že nám dovolí, abychom zkrátili čtení svých dokumentů. Nabídneme je prostě podáním jejich obsahu nebo čtením jen krátkých výňatků. Předseda odvětí: Very well. Prokurátor předkládá Jodlův rozkaz. Podle něhož deportace Židů z Dánska musí být provedena říšským vůdcem SS, který vyšle dva prapory SS do Dánska. Svědectví profesora Richeta o způsobu transportu, o němž praví, že souhlasí se svědectvím doktora Bláhy, paní Vajant Kutier a profesora Diponta. Předkládá dále svědeckou výpověď doktora Bláhy jako dokument DS-3249. Slyšeli jsme doktora Bláhu. Nemyslím, že musí jeho svědectví být znovu čteno. Předkládá úřední francouzský dokument, podle něhož Němci provedli ve Francii 600 tisíc zatčení, deportovali do Německa 250 tisíc lidí a jen 35 tisíc z nich se vrátilo. Se 126 tisíc deportovaných z Holandska vrátilo se jen 11 tisíc. Z Belgie bylo deportováno 117 tisíc osob a z Lucemburska 7700. Asi 4 tisíce z nich zemřelo. V Dánsku bylo internováno 600 a 500 z nich je mrtvo. Středa 30. ledna. Kdo odolal, zahynul. Francouzská obžaloba končí své kapitoly o koncentračních táborech a využívání pracovních sil z koncentračních táborů v podzemních továrnách. Další skupina činů, které uvrhly na německou armádu a německý národ nezapomenutelnou hanbu, je na programu. Zacházení s válečnými zajatci. Několik obžalovaných je často jmenováno Keitel, Göring, Jodl a Ribbentrop. Nakonec lze všechno v nacismu přivést na společného jmenovatele. Hrozili se všeho, co bylo silného, všeho, co se jednou mohlo postavit proti nim, všeho, co by jim mohlo dělat obtíže. Cnosti, které vynášely do nebe, statečnost, vlastenectví, vytrvalost, hrdost, byly jim podnětem k zabíjení, jestliže se ukázali u členů jiných národů. Tu a tam se vyskytuje i v obsazených zemích legenda, že si Němci dovedli vážit lidí, kteří se nebáli stát na svém stanovisku, kteří se jim nebáli říci své. Pohled na celkové linie německého jednání, umožněný norimberským procesem, dokazuje, že to je pouze jenom legenda. Tu a tam možno citovat konkrétní případy. Tu a tam někdy Němec, ať už důstojník, nebo gestapák, nebo úředník, vyslovil se opovržlivě o podlezavých kolaborantech a tu a tam dokonce řekl statečnému, že si jeho odvahy váží. Nakonec však i ten, jemuž takové ocenění nějaký Němec řekl, byl právě a často tímto Němcem zajištěn,
a poslán tam, odkud nebylo návratu. Neboť německý systém ve všem a všude směřoval k odstranění silných, pevných, zdravých, statečných. Směřoval k odstranění všech národních prvků, které by se byly mohly stát vedoucími, které by jim jednou mohly překážet, až budou vyřizovat celé národy. To je jasně formulováno v programu pro germanizaci a vyhrazení českého národa o inteligenci. A to je zcela bezpečně vidno z důkazů dnes přednášených o francouzských válečných zajatcích. Cílem všeho toho krutého zacházení se zajatci bylo, aby zajatci byli podlomeni a poníženi, aby jejich mravní odolnost byla oslavena, aby začali pochybovat o oprávněnosti svého dřívějšího boje, aby přestali věřit, že bylo správné, že se chopili zbraní. A což je dalekosáhlé, začali pochybovat o své vlasti a nabývali přesvědčení, že osud jejich vlasti je beznadějný, že všechno to snažení její nepovede k ničemu, jestliže nenajde odvahu podřídit se evropskému vedení Německa. Kdo z válečných zajatců nepodlehl různorodým prostředkům, které byly k tomu vymyšleny, to je neustále propagandě, nelidským ubytovacím podmínkám, nedostatečné výživě, naprostému nedostatku hygieny, nesmyslným pochodům, rafinovaným trestům a všem možným systémům korupce, dostal se na listinu těch, kteří mají být vyřízeni. Kdo zvedl hlavu, i když nic jiného neučinil, než si zachoval mravní sílu, byl vytažen z řad svých slabších kamarádů a zavlečen do koncentračního tábora nebo předán z rukou Wehrmachtu do rukou gestapa a policie. Sílu a odolnost prokazovali zejména ti, kteří se pokusili o útěk. Ti byli rovnou stříleni nebo podopadení odvlečení pro akci K do koncentračního tábora. Wehrmacht si dělala alibi. Byl vydán rozkaz, aby se o takových zajatcích seznamy nevedly, aby zajatec po dopadení nebyl předán vojenským úřadům, nýbrž přímo policii, tedy gestapu. Za nepřechovatelné a těžko zničitelné byli pokládáni předem spojenečtí letci a členové útočných skupin Komandos spolu s parašutisty. Proto také pro německý systém pro ně nalezl prostředky, jak se jich zbavovat dříve, než budou vzati do zajateckých táborů. Komandos a parašutisté měli být za všech okolností pobiti do posledního muže. Letci a parašutisté byli dáni do rukou německého davu. Byl vydán rozkaz k linčování. Přestože však bylo mnoho letců již v zajetí a počítalo se přes přičinlivost německého lidu se zajatci dalšími, vymyslel si Göring s plným pochopením Keitlovým, že budou zajati letci umístěni v místech často spojenci bombardovaných. Tak do Frankfurtu má být posláno 8 000 spojeneckých letců. Kromě toho byli zajatci umisťováni přímo mezi leteckými dílnami bezprostřední blízkosti letišť. Prokurátor vypočítává mnoho konkrétních případů. Jen Mauthausen má na svědomí 10 000 zajatců, většinou těch, kteří odmítli pracovat pro německý válečný průmysl proti zájmům své vlastní země, což je nejen právo, ale samozřejmá povinnost každého vojáka upadnuvšího do zajetí a závazek moci, která jej zajala. Slovo vedle slova lámali Němci. I taková slova, která se pokládala za svatá od první chvíle, kdy si lidé vyvzpomněli, že spory mají být vyřizovány krví. Po příměří a statečném boji se vzdala francouzská jednotka teprve tehdy, když ji německý velitel slíbil, že nebude pokládána za zajatou. Nedodržel. Francouzští zajatci měli, pokud byli v tábořech na půdě Francie, závazný slib, že nebudou posláni do Německa.
ale ihned propuštěni. Byli odvezeni. Civilisté byli chytáni a s poznámkou, že nic nevadí, že nejsou na vojně, ale že by mohli být nebo měli být posíláni do válečného zajetí. Dodací lístky. Prokurátor předkládá svazek listin jako dokument číslo 1553 PS. Jsou to dodací lístky na zboží dopravené do koncentračních táborů Osvětim a Oranienburg od 14. února 1944 do 31. května 1944. Dodávaným zbožím je plyn. Datum 14. února, určení Osvětim, hrubá váha v kilogramech 882, čistá váha 557 kg. 16. února, Oranienburg, hrubá váha 832 kg, čistá váha 552 kg. 13. března Osvětim, čistá váha 590 kg. 13. března Oranienburg, čistá váha 593 kg. 30. dubna Osvětim, čistá váha 555 kg jedu. 30. dubna, tedy ten týžden, Oranienburg, 555 kg čisté váhy jedu. 18. května Oranienburg, čistá váha 555 kg jedu a 31. května Osvětim, čistá váha 555 kg smrtelného jedu. Za 3,5 měsíce bylo dodáno jednou jedinou firmou a jen do dvou koncentračních táborů 4517 kg čisté váhy plynu. Zpáteční lístek holandských důstojníků. Wehrmacht propustila holandské důstojníky se zajetí. Nedalo jí to spát. A 9. května 1942 se objevila ve všech novinách výzva, aby se důstojníci dostavili 15. května do kasáren v Bredě na důležitou konferenci. Ve vyhlášce je doporučováno důstojníkům, aby si vzali ve výchozích stanicích zpáteční lístek a vyvarovali se tak návalu u pokladnu při zpáteční cestě. Do kasáren v Bredě se dostavilo ve stanovený den na 1000 holandských důstojníků z povolání. Uvítali vysoký důstojník, zastupující OKV. Konference spočívala především v zavření vrat kasáren, v zesílení stráží a v projevu německého důstojníka. Pánové, nedrželi jste své slovo, že ničeho nepodniknete proti vůdci. V důsledku toho jste od nynějška v zajetí. A odvezli je z Bredy do Norimberka. Každá německá akce má v sobě někde takový zpáteční lístek, takovou germánskou lest, již si Němci zabezpečovali hladší průběh toho, čemu říkali akce. Židovská rada jim vybrala majetek Židů a schromáždila je na udaném místě, protože jim Němci řekli, že je budou stěhovat. Plynové vozy byly upraveny vnějškově tak, že vypadaly jako obyčejný dopravní prostředek. Je zachováno ve svědectví, že lest se povedla. Jedno děvčátko tahalo maminku za ruku a pobízelo ji ke spěchu. Maminko, honem, nebo nám ujedou. Když přijeli židovské ženy z Řecka, ze Soluně do Osvětimi, domnívali se, že jedou do jakéhosi geta. Tak jim to bylo řečeno s tím, aby si vzali všechno cenné ze svého majetku sebou. A při příchodu, tak vypovídala paní Kutiére, byl každé dán lístek s tištěným textem. Místo odeslání bylo udáno jako Valzé. A text zněl: všechno je v pořádku, máme práci, zachází se tu s námi dobře, čekáme na váš příjezd. Lístek musí být podepsán a zaslán zbylým příslušníkům rodin do Řecka. Celé rodiny přicházely do německé úřadovny Soluny a jinde a žádali, aby byly co nejdříve odeslány za svými drahými do Německa,
do Waldsee. Vzpomínám si na ženu, učitelku ze Soluně, která viděla svého otce, jen za ní přijel na základě jejího pozvání. Když zavírali jeptišky do koncentračních táborů v Polsku, napsala Ribbentrop v odpovědi na nótu, že to je jen, aby bylo uleveno jejich bytové tísni. Velitel vojenské jednotky žádá urychlení hromadných poprav židů také za účelem ulevení bytové tísně a vyživovací situace. Švýcarský Červený kříž nalezl v Terezině plesající obyvatelstvo, slavící dožinky. Výjezd vozů s lidmi v krojích byl synchronizován s příjezdem vlaku komise. Wehrmacht si opatřila polské vojenské uniformy, aby udělala vhodný incident. Německé vojsko pluje do Normandie pod britskými vlajkami. Ponorky smějí potápět tam, kde se to dá svést na mini nebo na omyl. Do Rakouska vtrhne německé vojsko na pozvání telegramem, který nebyl ani formálně poslán. Celá kniha návodu na to, jak má být porušováno mezinárodní právo a jak má být vysvětleno, že porušeno nebylo. Hitler řekl, že vždycky je třeba nějaké záminky a nebude jí třeba jen v tom případě, když bude na řadě poslední odpůrce na evropském kontinentu. Všechno je podvod. Největší podvod je jejich čest. Největší podvod jsou jejich vojenské cnosti. Podvod je i jejich vojenská zdatnost, i jejich organizace. Neuměli dokončit, neuměli stavět. I lidé patří mezi podvody. Takový Neurath a Papen jsou stělesněné podvody. Schacht a Funk. Polští a českoslovenští Němci jsou podvod. Ani jednou nenajdete v poradách Hitlerových o napadení Československa slovíčko o tom, že jde také o osud jeho soukmenovců. Jen jedno není a nebyl podvod. Surovost, krutost, násilnost, nelidství a morálnost. Čtvrtek 1. ledna. 31. ledna. Možánovi děti. Onoho dne, 30. srpna 1944, vešli vojáci divize Adolf Hitler do francouzské vesnice Tovo. Hledali vůdce hnutí odporu Mužána. Otevřela jim jeho žena. Beze slova na ní vypálili dvě rány. Zranili ji. Vtáhli ji do kuchyně. Zlomili jí ruku a nohu. Před jejími dětmi, 9letým, 8letým, 7letým, 6letým a 8měsíčním děvčátkem polili ještě živou matku petrolejem a upálili. Pak se vrhli na děti. Kde je váš otec? Děti věděli, ale neprozradili. Vojáci hrozili zastřelením. Děti neřekli. Zavřeli děti do sklepa, rozlili petrolej po podlaze a zapálili. Pak odešli. Naštěstí byl oheň po jejich odchodu uhašen a děti byly zachráněny. Večer přišli vojáci znovu. 21 občanů Tavo bylo zastřeleno, 83 domů spáleno. A tak to jde hodinu za hodinou. Francie, Belgie, Norsko, Dánsko, Holandsko, kolektivní tresty, vypalování vesnic, městeček, hromadné popravy, týrání, odvlékání lidí, objevování hromadných hrobů. 4 000 holandských vlastenců má na svědomí Seyss Inquart. Stateční, ale bezprávní členové tajných podzemních armád potlačených národů. Němci o nich píší jako o vojenských jednotkách. Uznávají jejich vojenské hodnosti. Uznávají, že berou zajatce a nezabíjejí je. Prokurátor říká, že jistě byly případy, kdy charakter vojenský nemusel být zjevný a že tudíž by mohla nastat i situace, že by takoví vlastenci mohli být Němci odsouzeni k smrti. Protestujeme proto, že nebyli souzeni a nebyli odsouzeni k smrti. Byli prostě vražděni. A předtím ale hanebně týráni a mučení.
Přitom je řada dokumentů, německých dokumentů, například deník generála Brodovského, potvrzujících, že nešlo o teroristy, nýbrž o vojáky pravidelně a ukázněně bojující. Píše tam. Objevili jsme tábor teroristů v krajině Argeton. 9 nepřátel bylo zastřeleno, mezi nimi 2 důstojníci. 16 německých vojáků bylo osvobozeno. A na téže straně deníku osvobodili jsme 2 muže SS. Prokurátor říká, že vojáci tajné armády zasloužili si respekt od svých odpůrců, že jednali jako vojáci, ale že byli vražděni. Právě proto byli vražděni. Copak v Belgii, v polích u Bagné, nestříleli kolem jedoucí německý důstojníci z revolverů na zajaté Američany, kteří s rukama nad hlavou očekávali, až pro ně přijedou dopravní prostředky, nebo až jim bude dán rozkaz k pochodu? Zalíbilo se to střílení německým tankům a zalíbilo se i těm německým vojákům, kteří byli pověřeni nejen střežením, ale i ochranou amerických vojáků. A masakr začal. A skončil tím, že Němci doráželi ranami zblízka nebo pažbami ty, v nichž zbylo aspoň ještě kousek života. Na protesty vyšehrovské vlády Němci neodpovídají. OKV poznamenává k jedné notě. Není žádoucí diskutovat s vládou ve Vyši o právních otázkách. Proto máme za to, že není podkladu pro odpověď na francouzskou notu. Výnos OKV začíná úvahou, která se opakuje a vždy znovu upomíná na náš komplex méněcenosti německých vůdců. Jakékoliv zmírnění dříve vydaných rozkazů bylo by ve Francii a Belgii považováno za známku slabosti. Aby tedy nebyli Němci považováni za slabé, stupňují své surovosti. Slabá je útěcha, řekneme-li, že právě tím prokázali svou slabost. Prokurátor charakterizuje německou armádu takto. Německá armáda projevila se jako armáda povahy teroristické a přinesla vládu teroru do našich zemí, podporujíc tak politiku vyhlazování potlačených národů, což byl účel hlavní, ne-li jediný účel této války. Tato teroristická politika byla prováděna ve všech západních zemích a to, aniž by k tomu vedly důvody vojenské nutnosti. V necelých 10 minutách jednání jsou soudu předloženy 2 obrazy německých metod. První teroristický čin německé armády na západě a ten poslední. První čin byl Rotterdam. Město bylo zničeno poté, kdy již kapitulovalo a když už se jednalo jen o formě provedení kapitulace. Prokurátor předkládá holandský oficiální dokument, který podává časový pořad událostí. V 10:30 hodin přišel německý zástupce s nepodepsaným ultimátem. Z dokumentu nebylo ani jasné, kdo jej posílá. Ultimátum žádalo, aby se Holanďané vzdali ve 12:30 hodin. Bylo vráceno velitelem obrany Rotterdamu s žádostí, aby mu bylo sděleno, kdo ultimátum posílá a jaká je jeho vojenská hodnost. Ve 12:15 hodin se hlásil kapitán Bakr před německými liniemi a byl přijat německým důstojníkem. Pokaždé, když mám napsat důstojník, se zarazím. Neměl by psát oficír. Ve 12:35 hodin rozhovory s německými důstojníky. Německý generál napsal své podmínky kapitulace na odpověď, kterou mu přinesl zástupce holandského generálního štábu. Ve 13:20 hodin kapitán Becker opustil místo vyjednávání s podmínkami kapitulace. Doprovázeli jej 2 němečtí důstojníky. Letka německých letadel byla poslána na ochranu těchto Němců a červené rakety byly vypáleny v 1:20 a v 1:25. V 1:30 dopadla první bomba na Rotterdam. Německé vojsko vstoupilo do Rotterdamu o 30 minut dříve, než bylo určeno. Kapitánu Beckerovi řekli později Němci,
že červené rakety byly vypáleny, aby zabránili bombardování. Kapitán Baker vyložil své podívení nad tím, že bylo užito takového spojovacího prostředku, když přece spojení radiotelegrafické mezi zemí a letadly fungovalo bezvadně. Zatopení nížiny Wieringské bylo provedeno v dubnu 1945. Soud najde příslušný dokument na straně 7. knihy dokumentů nadepsané vyhlazování nevinného obyvatelstva. Němečtí vojáci se objevili v nížině 17. dubna 1945 ve 12:15 hodin a byly hráze dynamitovány tak, že čněli jen nepatrně na hladinu Iselmére. Obyvatelstvo bylo vyburcováno v noci ze 16. na 17. dubna, tedy v době, kdy se už voda téměř valila do ní nížiny. Ve Wieringenfeldu byla rozšiřována zpráva dům od domu. 9,5 až 10 hodin trvalo vyklizení nížiny. Telefonní spoje byly přerušeny. Nebylo možné užít automobilů, to znamená, že výstraha přišla k jednotlivcům teprve v 8 hodin ráno, tedy příliš pozdě pro žádné vyklizení. Za to němečtí vojáci přijeli včas a vyloupili. Přišli z Wieringu a co nemohli odnést, to rozbili. Hráze byly zničeny v době, kdy už německá armáda věděla, že je poražena. Zasadila holandskému lidu ránu, způsobila mu velkou škodu a sobě ještě větší hanbu. V příštím části se zmíníme o Oradouru. Známé to město. Ale to bude až příště.